Ciprian Stoica, Rumunsko, Rumunia, Ambar Sekunc, Lukáš Jakovský, Polsko, Poland, Komisar Lukáš, Komisionér, Řekl, Jemblický, Poland.
terénu vyšťaluje na podobný zvuk jako klaxon od stolku časoměřičů. Na zakončení našeho útoku.
minut jako první čtvrtina.
Jeden trestný od Zabily.
prostoru.
Druhá osobní chyba Juri Málenika. První domácí ve druhé čtvrtině. Thank you.
Thank you.
střídání. Právě Radek Kaluřil, právě se Rostě Dragou. Thank you.
rozťahranou doskočil. Pavlovala 18. Forma. Hosté 4 osobní chyby. Parma, Ford, Ford.
Martinem Mňatkem dva trestné hody. Martin má dva fauly. Thank you.
přidání hostí, domácí přidání, ukáže Martin Kubol a ukáže Kikava a Martin Martin. Thank you.
to bude milé kvapko.
Domáte, nebo nebo čas.
body a ještě byl faulován Matěj Markusson, tak byl jeden trestný hod. Thank you.
jsem díky vám Matyho Markusta, protože je to pátá chyba domácí bratrského Lihosti.
minuta, dvě sekundy, potom bude čtvrté čtvrté. Takže všechno je jinak. Pavlova ruský hráč Matheus Platonov a Honza Mička dva trestné hody. Děkujeme za návštěvu. Dnes se nás vyšlo 584.